Ahoj, děti. Probíráme stranu 3, nadepsanou A3, a nyní se pustíme do druhého cvičení. Tak pojďme na to. Co budete číst na začátku? Zadání. Tak prosím. Doplň číselnou řadu. Tak číselná řada se nám od předešlých cvičení rozšířila není už jenom do 10, ale je do 20. Takže pojďme si říct čísla od 10 do 20 za sebou. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A dokázali byste to i zpátky. Tak nedívejte se na obrazovku a jedeme od 20 dolů. 20. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. No a tohle to využijeme, tuhle tu dovednost a znalost právě k doplňování číselných řad. Podívám se na tu první. Více vlevo 19, více vpravo 15, takže od většího k menšímu. Čili 19 a jedeme o jednu menší. 18, potom 17 následuje. I hned. 16, 15. Druhá řada. Nejdříve si ji prohlédnu. 13, víc vlevo, víc vpravo. 16, tak od menšího k většímu. Takže aby. Chom správně začali, takže tady musí být ještě o jednu menší. 12, 13, teďka 14, 15, 16. Tak a tady máme 15, 14, větší, menší, zmenšujeme, takže abychom zmenšovali už od začátku, takže tady musí být o jednu a tady dokonce o dvě větší, ale já to vemu jenom tak, že tady bude 16, tady bude 17, 17, 16, 15, 14 a tady bude 13. Tak, fajn. Tyhle jsou ještě delší, ale už je nechám pro vás. Takže prosím, přerušte video a dodělejte číselné řady. Tak, fajn. A teďka, jak jste si s tím poradili? A já budu ukazovat pěkně hnedka odleva. Tam jste dali 20, sem. 19, 18, 17, 16, 15. Tak a jedeme druhá, v druhém sloupečku. Co jste dali sem? Prosím? 13? Ne, přece ne. Od menšího k většímu, tady musí být ještě menší. 11. Ta 13 patří sem a potom. 14, 15, 16. Tak, 14, 11. Od většího k menšímu, takže tady bude, jak velké, aby jsme šli od zhora dolů. 16, 15, tady 14 máme, 13, 12, tak, 13, 17, od menšího k většímu, takže tady bude ještě menší. A to je o jednu 12. A diktujte dál. 14, 15, 16. Máte to taky tak. Tak a pozor, 16, 14, větší, menší, takže tady musí být ještě větší a tady ještě větší. O jednu a tady dokonce o dvě. Takhle, 18, 17, 16, 15 a Výborně 13, 1915, znova z kopce dolů. Takže tady musí být úplně to největší číslo, se kterým se teďka setkáváme. A půjdeme po jedné, doplňovat. Tak, ještě pro jistotu řešení, zeleně, bezva. Tak jak jste si s tím poradili všechny řady správně doplněné? No? Něco nebylo úplně nejjednodušší. Jestli vám to nešlo, tak není nic lehčího, než si podobnou úlohu vymyslet sami.